Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. Příští týden nám tady v událostech začíná prázdninové volno a společná dovolená a tak chvíli budete muset sledovat, co se děje, protože my to za vás neuděláme. Nicméně snažíme se myslet i na ty, kterým se sledování běžných médií hnusí natolik, že bez naší relace zůstanou radši v šeru zcela neinformováni. A proto jsem poslal Dominika Dabrovského do budoucnosti, aby nám přinesl novinové zprávy, které nás teprve čekají. A vy jste pak bez nás nebyli zaskočeni, až přijdou. Dominiku? Tak co? Máš něco? Jo, jo, něco jsem našel. Netflix oznámil pokračování populárního seriálu Narcos, tentokrát z prostředí pražského magistrátu. Tak to bylo rychlý? Spověď Agáty po rozchodu se soukupem. Na Sergei Šojgu mě nejvíce přitahuje jeho schopnost udržet hlavu na ramenou. To člověče, vlastně nás asi všechny. Rusko spouští alternativu programu Erasmus, ve které posílá prvňáčky do Středoafrické republiky učit se od tamních dětí zacházet s Kalašnikovem. No, furt lepší než ten zatracený pionýr, který ho ještě pamatuju. Peklo hlásí, že Ján Zákopčaník neměl slunce v duši. No, já si taky říkal, že působil tak nějak podezřele. Co tam máš dál? Nejvyšší soud USA zrušil zrušení otroctví. Demokraté protestují, Trump oznamuje otevření své nové burzy s lidmi. Hele, jednou biznismen, vždycky biznismen. Ti mě nezaskočíš. Nová parlamentní většina ve Francii. Macron dostane mobil na kredit a Putina bude muset prozvánět. Jenomže Putin je přesně takový ten arrogantní zmrt, co ti na zpátek prostě nezavolá. A to už Macron ví, že jo. Dál? přední světoví odborníci na energetiku došli k překvapivému závěru, že budovat strategii na základě rad autistické školačky nebyl dobrý nápad. Hele, já strašně nerad říkám takový to, já vám to říkal, ale já vám to říkal. Vladimír Putin prohlásil, že rozšíření Českého svazu včelařů na Slovensko je pro Rusko bezpečnostní hrozba. No tak snad to nebude jedna válka, no? Česká spořitelna oznamuje možnost vzít si hypotéku na nákup v Lidlu. Ale dobře, ale teď to začíná být už nějaký trošku depresivní. Tornádo se vrátilo na Moravu, ty vidláky dorazit. E, Dominiku, Dominiku, dobře, děkuju, to už by stačilo. No počkej, ale pak v úterý. V úterý? Dámy a pánové, končíme. Tohle byly zprávy z budoucnosti, eh, nějak pozoruhodně zabarvené Dominikovými názory. Nicméně, kdyby se něco z toho skutečně stalo, tak alespoň nebudete překvapeni. Počkejte, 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 nikam nechoďte. Máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No, a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.